Dámy a pánové, nedá se svítit. Tohle rčení užíváme tehdy, chceme-li říci, že jsme v koncích a veškerá snaha, že je tudíž marná. Raná péče, jak samo její jméno praví, přichází ovšem nikoli v koncích, nýbrž v začátcích, nebí už dávno světlo, že začneli se člověk činit včas, dá se v posled svítit i v řečených již koncích. Přišli jste-li dnes ranou péči v jejím činění podpořit, jste zjevně lidé osvícení. A jelikož světlo vzešlo z téhož slovního hnízda jako svět, jste poprávu také světáci. Neb i vám světlo, že dopřát někomu světlo znamená dopřát mu celý svět. Věřím, že se vás osvícených světáků sešlo hodně. Už proto, že dosáhnout osvícení v takové blízkosti temelí na konec konců není zas tak nesnadné. No a přeji vám, abyste to dnes nejen pořádně rozsvítili, ale i roztočili. Váš Ivoš Moldas